Myslíš si, že je být ženou v 21. století těžké? Věř mi, ve středověku to bylo mnohem horší. Část lidských dějin lze vyprávět skrze boje žen za svá práva a větší uznání jejich společenského významu. Dnes ženy ve západních společnostech užívají stejných privilegií jako muži. Právo volit, sexuální a reprodukční svoboda a rovné mzdy jsou jen některé z mnoha vítězství, kterých ženy dosáhly po staletích bojů. Nicméně tomu tak nebylo vždy. Neocenitelná hodnota žen ve společnosti začala být uznávána teprve nedávno. Před několika stoletími během středověku nebylo narození ženy žádným privilegiem kvůli absenci práv a neustálé diskriminaci, které ženy v té době čelily. Po pádu Římské říše v roce 476 našeho letopočtu začalo historické období známé jako středověk, které trvalo až do 15. století. O této době bylo napsáno a řečeno mnoho, ale téměř všechny dochované umělecké nebo literární reprezentace vyzdvihují mužské postavy jako legendární hrdiny a velké vládcem, zatímco ženy jsou vykreslovány jako slabé princezny, které musí zachránit udatný rytíř, nebo jako čarodějnice a čarodějky, které škodí nevinným. Během více než 1000 let trvání tohoto období se role a práva žen měnila podle jejich společenského původu a vlivných politických a náboženských faktorů v dané době. Ale můžeme bez obav říct, že navzdory malým pokrokům byl středověk charakterizován diskriminací žen a třídní nerovností, absencí základních práv a zařazením žen do vedlejší role ve společnosti. Právě z těchto důvodů budeme v tomto videu mluvit o tom, jaký byl život žen ve středověku. Ale než budeme pokračovat, zvu vás, abyste se přihlásili k odběru kanálu, abyste nepřišli o žádné naše videa. Ve středověku neexistovala instituce s větší mocí než církev. Její vliv na život lidí byl obrovský. Zasahovala téměř do všech aspektů společnosti. Na duchovní úrovni církev určovala morální zákony, podle kterých se lidé měli řídit. Povzbuzovala k takzvaným dobrým skutkům, zatímco byla schopna pokárat a dokonce i fyzicky potrestat ty, kdo byli považováni za hříšníky, což byli ti, kteří neposlouchali její učení. Ekonomicky jen málo šlechtických rodin mohlo soupeřit s církví, která získávala velké bohatství prostřednictvím desátků, obětí a prodeje odpustků, což nebylo nic jiného než prodej odpuštění hříchů. Díky obrovské ekonomické síle mohla církev ovlivňovat politiku, zasahovat do konfliktů a válek ve svém zájmu. Navíc od 8. století měl papež k dispozici papežské vojsko, kterým upevnil vojenskou moc církve. Díky všem těmto faktorům byla středověká církev odpovědná za poskytování celkového pohledu na život a roli, kterou měl každý jednotlivec v něm hrát. Něco jako dnešní influenceři na Instagramu. Ve středověku měla církev hluboký vliv na práva žen a na to, jak je společnost vnímala. Křesťanství démonizovalo ženy skrze příběh Evy, která údajně způsobila pád lidstva do neštěstí tím, že neposlechla Boha v zahradě Eden. Současně však ženy povyšovalo skrze postavu Panny Marie, jejíž syn Ježíš Kristus údajně vykoupil tento pád. To vyvolalo dvě pojetí ženy. Na jedné straně byly ženy viděny jako svůdné a zlé postavy, schopné svést muže k hříchu a odvést je od boží cesty. Současně se však od nich vyžadovalo chování plné dobroty, ušlechtilosti a podřízení se, jaké bylo připisováno Panně Marii. Tato dualita neumožňovala rozumné vnímání ženy jako jednotlivce, takže v různých obdobích převažoval jeden nebo druhý pohled. V raných fázích středověku společnost trvala na tom, že ženy mají svůdný charakter. Od 12. století s rostoucí oblibou kultu Marie a vznikem konceptů jako dvorská láska a galantnost se mnohem více zdůrazňovaly ušlechtilé vlastnosti žen. Přesto církev nadále kritizovala ženy za to, že neodrážejí dokonalost Panny Marie. Muži tedy požadovali, aby ženy byly svaté jako Panna, zatímco oni sami nebyli jako Kristus. No, pokrytectví. Aristokracie se naopak starala o to, aby každý zůstal na svém místě ve společnosti. Toho dosahovala feudálním systémem, který organizoval lidi do 3 společenských tříd – šlechta, duchovenstvo a nevolníci. Očividně byla práva žen a jejich příležitosti k osobnímu růstu omezeny společenskou třídou, do které patřili.
i když v tom dnes není zase tolik změn. Ve společnosti rozdělené na 3 třídy byly ženy z řad nevolníků nejvíce zasaženy diskriminací. Ve feudálním systému středověku vedly sedlácké ženy tvrdý život plný těžkostí. Jejich úkolem byla především péče o domácnost a výchova dětí. Ale nebylo to jednoduché. Nebylo to jako dnes, kdy zajdeš do supermarketu a koupíš dětem oblečení a zdravé jídlo bez lepku a tuku. Ne, nebyly žádné pračky, make-up ani manikúry. Všechno byla tvrdá práce a námaha. Od ženy se očekávalo nejen, že umí vařit, ale také, že se postará o další povinnosti, jako je šití oblečení pro rodinu. Ano, slyšíš správně. Ženy šily oblečení pro své děti a manžele. Jak to dělali? Proces byl vším, jen nejednoduchý. Začínalo se stříháním ovcí a přípravou vlny, která se pak přetvářela na nitě, jež se následně stávaly látkami. Po celém tomto dlouhém procesu museli oblečení stříhat a šít. Věř mi, celý postup jsem hodně zkrátil. Ženy také pomáhaly manželům při zemědělských pracích a výrobě potravin. Nosili vodu a sbírali dříví. Nebylo neobvyklé najít ženy pekařky nebo řemeslnice, které pracovaly v obchodech svých otců nebo manželů. To, že ženy v minulosti nepracovaly, je lež. Pracovaly ve všech obdobích. Otázkou zůstává, zda za to dostávali zaplaceno. Být matkou bylo v životě středověkých žen klíčové, protože neplodnost byla považována za boží kletbu. Ženy ve středověku často otěhotněly a mnohokrát rodily. Problém nebyl mít dítě, ale udržet ho naživu. Nebylo neobvyklé, že děti umíraly při narození nebo během prvního roku života. Během prvních 5 let života mnoho dětí onemocnělo a zemřelo. To bylo způsobeno silným protiočkovacím hnutím ve středověku, které zakazovalo očkování novorozenců. Není tajemstvím, že ženy si nemohly vybírat muže, se kterým stráví zbytek života. Na rozdíl od populárního přesvědčení však ve středověku nevybírali budoucího manžela jejich rodiče, ale přímo feudální pán. I když sedláci a nevolníci nebyli otroky, neměli ani plnou svobodu. Jejich práva byla podřízena autoritě feudálního pána, který kontroloval půdu, na které žili, a on rozhodoval, kdo se kdy a s kým ožení. Když dívky dosáhly věku vhodného pro sňatek, což by dnes byla adolescence, feudální pán jim vybíral manžela podle svých vlastních zájmů. Téměř vždy šlo o jiného jeho nevolníka, čímž se zabránilo migraci pracovní síly k jinému pánovi. Teoreticky měl feudální pán chránit své nevolníky, ale v praxi ženy zůstávaly bez ochrany a byly často týrány. Zahrnovalo to fyzické a sexuální zneužívání ze strany rodinných příslušníků i dalších mužů, jako byli sedláci, rytíři a šlechtici. Během válek byly ženy zneužívány během dobytí měst. Například až v 11. století církev prohlásila sexuální zneužívání za zločin proti ženě. Do té doby se totiž za postižené považovali otec nebo manžel zneužité ženy. Pro sedlácké ženy bylo velmi těžké vyšplhat se na vyšší sociální příčku a proto ty, které projevovaly náboženskou oddanost, často začínali život zasvěcený církvi a vstupovali do klášterů. Sedlácké ženy, které utíkaly před týráním, hledaly lepší vzdělání nebo měly náboženské povolání, vstupovaly do klášterů jako jeptišky. Jen málo kdy však byly ženy z tak nízké sociální třídy přijímány, takže jejich hlavní úlohou v klášterech bylo pracovat jako služebné a pomocnice. Pokud tyto ženy neměly podporu šlechtice nebo duchovního, bylo pro ně velmi těžké stát se jeptiškami. Někdy církev přijímala chudé dívky v útlém věku a vychovávala je v klášteře, protože tak bylo snazší je naučit být služebnými. Sedlácké ženy však nebyly jedinými, které hledaly v klášterech život jako jeptišky. Některé vdovy a starší ženy se rozhodly strávit zbytek života v ústraní za klášterními zdmi. Obvykle šlo o ženy, které ztratily manžela i děti. Hledali ochranu nebo duchovní ústraní a většinou se jim podařilo vstoupit do kláštera až poté, co darovali své majetky a pozemky církvi, nebo přímo sami založili klášter. S rostoucím počtem žen, které chtěly vstoupit do klášterů a věnovat se náboženskému životu, církevní autority zpřísnily podmínky pro vstup. V 13. století přišla církev s velkým nápadem. Žena, která chce věnovat život Bohu, musí zaplatit věno. Tato povinnost zaplatit věno
ještě více omezila vstup sedláckých žen do prestižních klášterů, jejichž řády byly prakticky složeny z dcer šlechtických rodin. Ženy z vyšších vrstev, které zasvětily život službě církvi, bývaly druhé, třetí či čtvrté dcery svých rodin. Pro ně totiž věno nestačilo. A protože si nemohli vzít dobrého manžela, jejich rodiny je posílaly věnovat život Bohu. Můžeme říct, že být jeptiškou bylo něco jako být členkou noční hlídky ve světě Hry o trůny. Existovalo mnoho důvodů, proč dívka z bohaté rodiny vstoupila do kláštera, ale téměř vždy to bylo proto, že její rodiče nechtěli nebo nemohli zaplatit velkou věno, aby jí zajistili dobré manželství. Také existovaly rodiny, které své dcery posílali, aby zlepšili nebo upevnili vztahy s církví. A nakonec vždy byly ženy, které raději chtěly strávit zbytek života jako jeptišky, než se vdát do smluveného manželství a být nešťastné. Nicméně existovaly také ženy s velkou vírou a náboženským povoláním, které se rozhodly učinit tento krok ve svém životě z vlastní vůle. Časem mohly některé z těchto žen dosáhnout funkcí jako opatky a mít pod kontrolou pozemky, příjmy a další ženy. Pravdou je, že nebylo málo žen věnovaných náboženství, které během středověku zanechaly svůj vliv. Příkladem je Hildegarda z Bingenu, německá jeptiška, která v 12. století vynikla v několika oblastech, jako byla mystika, filozofie a medicína. Navíc byla spisovatelkou a hudebnicí. Hildegardě jsou připisovány autorství několika textů o medicíně, teologii a přírodě. Veškerá její práce jí přinesla vysoké uznání, což ji učinilo jednou z nejvýznamnějších žen své doby. Přesto ženy, které vstupovaly do klášterů s nadějí na vzdělání, často zůstávaly zklamané, protože mnohé náboženské autority souhlasily, že není třeba mít jeptišky, které umějí číst a psát. A teď se možná ptáš, jak se tedy učili modlitby a ostatní náboženské texty? Odpověď zní, nevím. To byl žert. Opakovali vše několikrát, dokud se to nenaučili z paměti. Ačkoliv v mnoha klášterech se opravdu učilo číst a psát a poskytovalo se kvalitní vzdělání. Život v klášteře byl ale přísný. Většina těchto institucí dodržovala pravidla svatého Benedikta, takže svůj den organizovali kolem modliteb, práce a studia. Den obvykle začínal mezi 2. a 4. hodinou ranní první modlitbou. Pak následovaly modlitby při východu slunce, poté každé 3 hodiny až do soumraku a poslední v noci před tichou hodinou. Když se nemodlili, věnovali se manuální práci, jako bylo zemědělství, šití, knihařství a vaření. Také četli duchovní knihy, psali rukopisy a učili, pokud klášter měl přidruženou školu. Takže se tam nikdo nenudil. Častěji se drželi půstů a zdržovali se masa, což z klášterů dělalo ideální místo pro vegany, ale špatné pro anemiky. Každodenní život se točil kolem duchovního vztahu s Bohem. Proto bylo ticho velmi ceněno, zvláště během práce a jídla chleba, luštěnin, ovoce a zeleniny, které byly běžnou stravou. Ačkoliv měly ženy v klášterech možnost psát, tvořit a dokonce vést, museli bezpodmínečně dodržovat vnitřní pravidla instituce. Téměř nemohli sami rozhodovat a od 13. století církev zavedla přísnou klauzuru, která zakazovala jeptiškám opouštět klášter, stýkat se s muži a omezovala i rodinné návštěvy. Už jsme mluvili o situaci žen z rolnických rodin a těch, které zasvětili svůj život službě Bohu. Nyní přichází řada na ženy urozené, které, ačkoliv žili pohodlnější život, stejně čelili společenským omezením. Ženy z bohaté vrstvy měly jasně vymezenou roli v rodině, manželství a politice. Jejich vzdělání začínalo velmi brzy doma nebo na jiném šlechtickém zámku, ale vždy pod dohledem starší dámy. Bylo důležité, aby ovládali dobré mravy a zdvořilost feudální doby. Museli se také učit náboženství a modlit se latinsky. Samozřejmě se učili dovednostem jako šití, vyšívání, zpěv nebo hudba. A pokud byli dědičkami nebo se od nich očekávalo, že budou spravovat feudální panství, museli znát způsoby správy domácnosti. Málo která z těchto dívek uměla dobře číst nebo psát, i když pokud jim rodina umožnila, některé mohly získat pokročilejší vzdělání.
Pro dcery však nebylo v životě nic důležitějšího než manželství. Šlechtické rodiny využívaly své dcery jako obchodní zboží při navazování diplomatických vztahů, uzavírání aliancí, získávání pozemků nebo společenského postupu. Ačkoliv bylo teoreticky vyžadováno svolení ženy k manželství, většinou se její vůle ignorovala. Stejně jako jejich rolnické protějšky se ženy z urozených rodin vdávaly velmi brzy, obvykle mezi 12 a 16 lety. Poté odešli žít k manželovi, často na místo vzdálené od rodiny. Často nevěděli, kdo je jejich budoucí muž, až do dne svatby. To se děje i dnes. A mnohdy neznáte svého partnera, dokud se s ním neoženíte. Po uzavření manželství s feudálním pánem žena převzala roli paní na zámku či panství. Tato pozice zahrnovala různé povinnosti. Jejím každodenním úkolem bylo dohlížet na domácí ekonomiku, služebnictvo, úrodu, spravovat zásoby potravin a starat se o blaho zámku. Někdy musela vést a spravovat pozemky během nepřítomnosti manžela. Když byl pán mimo své panství z jakéhokoliv důvodu, byla žena odpovědná za výběr daní, péči o nevolníky a výkon místní spravedlnosti. Tyto funkce mohla také vykonávat jako regentka, pokud manžel zemřel a dědic byl nezletilý. Ačkoliv ženy nemohly vládnout, některé měly ve středověku velký politický vliv, jako Brunhilda, královna Austrásie, Eleonora Akvitánská, která byla královnou Francie a později Anglie, účastnila se křížových výprav a vládla rozsáhlým územím. Výraznou postavou byla také královna Isabel Pierson-Kastilská, známá jako katolická. Mnohé z těchto urozených žen se staly mecenáškami umělců a trubadůrů nebo finančně podporovaly významné projekty. Příkladem je královna Isabel Katolická, která podpořila Krištofa Kolumba při hledání západních Indií, což vedlo k objevení Ameriky. Ale stejně jako u jiných záležitostí ve středověku nebyla role ženy ve společnosti statická. S postupem století měly ženy více příležitostí. Navzdory oficiálnímu názoru, že ženy jsou občanky druhé kategorie, historické záznamy, jako jsou právní dokumenty a cechovní archivy, dokazují, že ženy ve většině středověku vydělávaly na živobytí stejnými řemesly jako muži. Byly také vysoce ceněny jako umělkyně, řemeslnice a obchodnice. Mnohé byly pivovarnice, servírky, pekařky, řemeslnice nebo tkadleny. A s rozvojem obchodu se začala objevovat střední třída a práva žen rostla. Ženy nově vznikající měšťanské vrstvy pracovaly s manželi a otci v určitých řemeslech a často, když muži zemřeli, přebírali vedení podniků. Ovšem, protože nebyly považovány za právní subjekty, často dostávali nižší mzdy než muži, což vedlo k problémům. Obchody si raději najímali ženy než muže. A jak se tato praxe rozšířila, muži se cítili ohroženi ztrátou práce a reagovali omezením přístupu a účasti žen v ceších. Ale ženy se vždy uměly postavit proti překážkám, které jim společnost kladla, a prosadit se. Převzali vedení podniků a když jim bylo znemožněno účastnit se cechů, založili si vlastní. Církev je postupně začala uznávat jako hodnotné jedince. Nebyl problém příliš velký, aby ho nezvládli vyřešit a udrželi pozemky, města i království, když bylo třeba. Inu, dlouhý život ženám.